vás a na vaší diecézi, která je i nám moc drahá. I našemu řádu vlastně, že jsme tam ve středověku měli také zastoupení velmi. Děkuji moc. Jakube, já mnohokrát děkuji, že jsem měl tu čest tady ten diakonát zprostředkovat. A ta dlouhá cesta, tak když se letí letadle, tak to není až tak 10 dlouhé, i když jsem do Vídně přiletěl z Říma, ale bohužel ty stávky nešťastné. Takže tím se to prodlouží, ale člověk rád přijede, když ví, že ho čekají šikovní lidé, hodní lidé a přátelští lidé. Tak velice rádi jsme přijeli s panem generálním vikářem a zase potom odejdeme.